Já vám přeju krásný den tady na stránce Facebooku Detoxikuj život a i na YouTube, protože tam poběží záznam. Chtěla bych vám v první řadě popřát krásný den. Počkám, až se připojíme, zjistíme, jestli technické spojení funguje. A dneska si popovídáme o tématu, které považuji za velmi, velmi aktuální. A to téma jsem nazvala Epidemie zla ve vašem osobním životě. Já se dívám, že se připojujete, takže počkám půl minuty, až budete mít možnost se připojit, aby se vám neutekl začátek a abyste potom nemuseli zbytečně čekat do večerní hodin na záznam. Takže vy, kteří chcete vidět toto vysílání živě, tak máte právě teď možnost. Já ještě teda na úvod povím pár slov k tomu, proč je za mnou tato krásná mandala. Já jsem ten příběh sdílela v Instagramový stories, ale vím, že každý nesledujete Instagram, takže by ho v rychlosti řekla a vy se mezi tím stihnete připojit a začneme s dnešním tématem. Nedávno, je to několik týdnů, mě napsala slečna Dominika, že by mi chtěla věnovat mandalu. Že tvoří mandaly, že tvoří různé obrazy a zkrátka, že se jí líbí moje práce, že mě sleduje a že by mi za to chtěla věnovat tu mandalu. A já jsem se tenkrát podívala na její web a zaujal mě tam jeden vytvořený obraz. A říkala jsem si, že slečně ušetřím práci a napsala jsem jí, že se mi líbí ten daný obraz a že teda pokud mi ho chce dát, že budu ráda, ale že si ho ráda i koupím, protože se mi opravdu líbil. A ona mi řekla, že to je dar, že se tak rozhodla a poslala mi ho. Jenže tím celá naše peripetie teprve začala. Poslala ho ze Slovenska českou nebo slovenskou poštou a obraz nedorazil. A teď uplynul týden, uplynul druhý týden a Dominika mi psala, kde je obraz, jestli už ho mám, jestli z něj mám radost. No, já jsem neměla nic, takže jsem vyrazila na poštu. Na poště mi řekli, že tam nic takového není, takže jsem šla na hlavní poštu, tam mi řekli to samé. Ve schránce žádné oznámení nebylo, takže jsem čekala a setrvávala jsem v nečinnosti a činnosti, tedy, protože já se nezastavím. No a představte si, že se stalo to, že ten obraz po několika týdnech zcela zdevastovaný a zničený doputoval k Dominice na Slovensko zpátky. A teď já jsem dostala e-mail, který byl jako plnej takové bolesti, jo, protože ono, když něco tvoříte, to znáte všichni, kteří něco tvoříte, a ono, pokud vám to přepravní služba ne nedoručí, ale ještě i zničí, tak vám z toho moc lehko na srdci není. Takže mi jí bylo poměrně líto. A napsala jsem jí mail, že to chápu a že teda v případě, že bude chtít, tak bych si u ní potom objednala tu mandalu, protože jsem vnímala, že se zřejmě ke mně mělo dostat něco jiného. A zase uběhlo asi 14 dní a Dominika mi napsala, že vytvořila pro mě mandalu, že to je dar a že za ní nic nechce. A přišlo mi předevčírem v balíku, přišlo mi toto krásné dílo, jo? To nejde jinak nazvat. Protože pokud se na to podíváte, tak tady jsou kameny, tady je prostě jemný zlacený písek a je to na plátně a je to něco úžasného, protože já taky maluju a vím, co je zatím neskutečný práce. A nebudu mluvit o tom, kolik do toho vložila energie. A ona dokonce odmítla i si nechat proplatit poštovní. Nechtěla zkrátka nic, takže já jsem se rozhodla, že jí v tomto živém vysílání na úvod poděkuju. Takže Dominiko, já vám moc děkuju. Udělala jste mi neskutečnou radost. A budeme dál v kontaktu. Takže proto je dneska za mnou tato mandala. A proto jsem chtěla s váma sdílet tento příběh, protože mi přijde velmi láskyplný a velmi lidský a hlavně dokazuje to, že se k člověku dostane přesně to, co má. To znamená
ne to, co on si třeba v tu danou chvíli umane, ale to, co bylo záměrem té dané osoby. A Dominika mi chtěla věnovat mandalu. Takže je tady a ještě jednou, Dominiko, vám děkuju. Tak, to byl úvod do mého dnešního živého vysílání a nyní se přesunu k tématu, které mi leží v hlavě už několik týdnů a navazuje na příběhy mých klientů z mých konzultací a ty se velmi často opakují a mně došlo, že to je téma, které by vás mohlo oslovit a které by svým způsobem pro vás mohlo být obrovským přínosem. A to téma je, jak ještě jednou zmiňuji, epidemie zla ve vašem osobním životě. Víte, my velmi často, pokud se nám děje něco v našem životě, co se nám nelíbí, něco špatného, anebo my se třeba chováme nehezky, tak když se to děje nám, když s námi tak někdo jako by cloumá emočně, tak dneska je rozšířeno, že se často mluví o manipulacích. A ano, manipulace rozšířené jsou, ale ne vždycky, když se cítíte totálně v hrozném rozpoložení, jak emočním, pocitovým, zkrátka komplexně, protože se to prolíná a navazuje to, tak nemusí o manipulaci jít. A já bych teda hned na úvod chtěla říct ten rozdíl, který je mezi manipulací a mezi tím, jak já to nazývám řetězcem neprospěšné energie, o kterém bych dneska chtěla mluvit. Pokud s vámi někdo jakýmkoliv způsobem manipuluje a pokud vědomně dělá věci, které ve vás mají vyvolat nějakou bolest nebo nějaké špatné pocity, tak pokud je to manipulátor, tak z toho chce mít úkoj. To znamená, ten člověk z toho čerpá radost, nadšení, takové to tragické vzrušení, jak bych nazvala. Ale velmi často se děje to, že nic z toho tak to není. Velmi často se děje to, že my třeba sami děláme vůči jiným lidem nějaké verbální útoky, emoční útoky, kterých pak ale litujeme. Je to taková opakovaná agrese, o které my velmi dobře víme, že je špatná. Nebo to ví ten člověk, který to dělá vám. Ale to je jedno, budem to teď říkat ze strany, že byste to dělali vy. Ale my víme, že to je špatný. My toho litujeme, když to uděláme, ale nedokážeme to zastavit, když se to děje. To znamená, že vychrlíme něco ze sebe, ono to má nějaký dopad, my i vnímáme, že to má špatný dopad, bojíme se pak, že o toho člověka přijdeme, bojíme se, že on to neunese, bojíme se, že jsme to neměli dělat a litujeme toho už dopředu, ale zkrátka si nemůžeme pomoct. Víte, a toto je velmi častý, a ať už to prožíváte z té strany, že vy jste ten v uvozovkách agresor, anebo vy jste ten, na kterém to lidi páchají, tak je dobrý zjistit, kde se to bere a co to je. Není to agrese, ale je to sebedestrukce. Je to totální sebedestruktivní jednání. A teď pozor. Je to totální sebedestruktivní jednání, ať to prožíváte z jedné strany, anebo z té druhé strany. To znamená, ať už vy to děláte, nebo to přijímáte, je to destruktivní jednání. Jde o to, že my bereme tomu člověku energii, nám to ale zároveň vadí, že mu ji bereme, mrzí nás to, víme, že o něj můžeme přijít, ať už i v jakýmkoliv vztahu, přátelském, pracovním, partnerském, ale neumíme to zastavit a zároveň z toho nemáme vůbec žádnou radost. Nemáme z toho úkoj. Pardon. A ubližujeme sobě, ubližujeme jiným lidem, to znamená ubližujeme těm ostatním, kterým to děláme a ti lidé nás pak opouštějí nebo s náma nechtějí trávit čas a nás to bolí. My cítíme bolest, nám to není jedno. A nevíme proč, nevíme se s tím rady. A děje se to v našich životech pořád a pořád a pořád dokola. A my bychom měli v tomto bodě zhodnotit a pochopit, že pokud přitom necítíme radost, pokud přitom necítíte jakoukoliv prospěšnou emoci, jakýkoliv dobrý pocit,
nic takového, tak nemanipulujete, ale zároveň, pokud se to děje na straně směrem k vám, tak nejsme ani manipulováni. Je to vzorec chování, je to takový jakoby vryb. Je to vryb, je to návyk, je to něco, co do nás někdo zkrátka vryl. A je to tam jako takový automatický program, který se spustí vždycky, když jsme v té situaci. My většinou tento program získáme tak, že se k nám někdo dřív choval určitým způsobem. A je jedno, jestli si to pamatujete nebo nepamatujete. Mohlo to být v dětství, mohlo to být v práci, mohlo to být v prvním vztahu. Je to jedno. Každopádně někdo se k nám choval tímto neprospěšným způsobem a v nás se utvořil automatismus, automatický vzorec. Je to tam, je to jako kdybyste do linoritu vyrili vryb, jo? A ten tam prostě je, ten tam zůstal. A ve chvíli, kdy vy se ocitnete v obdobné situaci, která je jakoby, která souvisí, byť logicky ne, ale tím stylem, s tou situací, která způsobila to, že se vám to vrylo do toho podvědomí, tak vy se začnete chovat tím způsobem, kterým se k vám právě choval ten člověk, díky kterému vy jste tenhle vzorec získali. Je to velmi, velmi rozšířená věc. Děje se to hlavně v dětství, děje se to v dospívání, ale děje se to i v dospělosti, kdy nabíráme další a další takové vzorce a většinou je to skrze pocit provinění. A ve chvíli, kdy vám se toto děje, kdy se tohle stane, tak jste součástí řetězce neprospěšné energie, neboli epidemie zla. A jak se to děje? Já vám řeknu teď dva úplně obyčejné příklady, abyste pochopili, co tímhle myslím a abyste dokázali si to napasovat na to, co se právě teď může dít vám. Ať už to někdo dělá vám, anebo ať už nechcete, ale děláte to vy někomu jinému. Představme si, že je tady daná žena, říkejme jí třeba Katka. A Katka má milostný poměr. Milostný poměr může mít třeba s Petrem. A představte si, že Katka má doma manžela, vůči kterému cítí pocit provinění. Není v tom úplně příjemně, ale nemůže si pomoct a schází se s Petrem. A pokud v Katce tohle se bude jakoby, tohle bude narůstat, pokud to tam bude kultivovat, tak se jí stane to, že ten přetlak těch neprospěšných emocí potřebuje uvolnit. Potřebuje to ze sebe dostat pryč. To znamená, že se sejde s Petrem a vyvolá hádku. Je jedno úplně, nehledejme záminku, to bývají úplný blbosti, ale ona potřebuje dostat ze sebe tu energii ven a nevědomě vyvolá hádku, kdy v té hádce ten pocit provinění předá Petrovi. To znamená, řekne mu, že třeba k němu nemůže odejít, protože není dostatečně finančně zabezpečený, nebo že nemá dostatečný zázemí, nebo že málo vydělává, nebo že se jí dostatečně nevěnuje, nebo že jí nepřesvědčil o svých citech. Těch možností, jak vyvolat v druhém pocit provinění, jsou stovky. Takže v něm vyvolá pocit provinění a Petr co? Petr je schlíplej, je z toho smutný, je z toho rozhozený a vztáhne si ten pocit na sebe. Katce se uleví nějakým způsobem a odjíždí domů k manželovi, kde může třeba den, dva normálně fungovat. No jo, ale předala článek toho řetězce neprospěšné energie Petrovi. A Petr má třeba z bývalého vztahu dítě, třeba má syna. A druhý den s tím synem tráví čas. A protože v Petrovi je to živý, vnímá tam tu bolest, kterou mu způsobil někdo, kdo ho má rád, a vztáhl si na sebe ten pocit toho provinění, tak ten syn nebude zrovna středobod jeho zájmu, protože Petrova pozornost je u Katky a u Katčiných slov, který mu předala, u toho jedu. To znamená, že syn bude naléhat, tati pojď si hrát, tati pojď tohle, a většinou se na něj Petr utrhne, protože je plnej bolesti, je nešťastný, je zoufalý. Takže to jsou pak takové ty věty, nech mě bejt, ty zlobíš. A většinou, když to dítě třeba nepřestane,
tak to dospěje až do bodu, kdy Petr mu opět předá to provinění dál. To znamená, dá mu taky článek provinění. Řekne třeba, hele, ty dneska zlobíš a protože zlobíš, tak já tě nevezmu do toho kina. Nebo hele, mám toho plný zuby, takže když se takhle ke mně chováš a zlobíš a nenecháš mě pracovat nebo přemýšlet, tak půjdeš k babičce, nebo tak nepůjdeme na výlet. Prostě nějakým způsobem vyvolá pocit provinění v tom dítěti. Víte, a to dítě si velmi rychle stáhne ten pocit provinění na sebe. Převezme ten řetězec té neprospěšné energie a je opravdu vnitřně přesvědčené o tom, že něco provedlo, že něco způsobilo. To dítě vůbec není schopné detekovat, že dostalo šálek jedu, který mu předala paní Katka, protože má černý svědomí vůči manželovi. A teď to pojďme vzít i v jiném příkladu. Vezmeme si třeba Karla. Karel má velkou firmu a zaměstnává plno lidí. A Karel je doma s manželkou. A manželka, protože je frustrovaná tím, že je pořád sama, protože Karel je pořád ve firmě, tak zkrátka jednoho dne mu řekne, že s ním není šťastná, že s ním není spokojená, že se stará o jejich dvě děti, že je s nima pořád sama, že on stojí za prd, že vlastně se neumí on postarat o nic jiného než o peníze. A manželka jede. Jo? A co udělá Karel? V Karlovi se ta emoce, kdy mu je nepříjemně, navyšuje, to jde rychle a jde do opozice a odjíždí do firmy. A ve firmě, dejme tomu, má Karel 20 zaměstnanců a potká na chodbě třeba Marka. A co potřebuje udělat? Upustit tu energii. Musí se toho zbavit. A protože ten člověk jedná pudově, není schopen, pokud vědomě nepřemýšlí a pokud není v nějaký úrovni toho vědomého bytí to zastavit, tak první, co bude, tak si smlsne na Markovi, takže mu třeba vytkne, že pracuje špatně, že pracuje pomalu, odevzdává věci pozdě, je konfliktní na pracovišti a třeba mu řekne, že dostane důtku, nebo že mu nedá prémie, nebo že dostane menší odměny, to je jedno. Zkrátka předá ten svůj šálek Markovi. Co udělá Marek? Marek přijde domů, tam na něj čeká manželka a předá to manželce. Potom manželka udělá co, když je stresovaná z toho, že jí manžel přijde z práce, ona se na něj těší a ona ní spustí tu lavinu tady té energie. Co udělá, když se jí začne na nohu věšet třeba dvouletý dítě? Odstrčí ho, řekne mu, prosím tě, nech mě chvíli, protože je zoufala, protože je plná bolesti, protože to nedokáže vyřešit v tu chvíli jinak, prospěšně. Víte, a proč o tom takto mluvím? Ten řetězec té neprospěšné energie, ten jede. A dokud se nenajde člověk, který ho nezastaví a který si neřekne a dost, tak ten řetězec nabaluje další a další a další články a ty články dělají nešťastnými další a další, další lidi. A my v takovouhle chvíli si musíme položit nutnou otázku. Potřebujete se zastavit, když se vám něco takového děje, když se nějak tak cítíte a řekněte si, dělám opravdu něco tak špatného, za co zasloužím trest, za co zasloužím být nějak linčová, nebo cítit se takhle, opravdu dělám něco tak špatného. A uvědomme si u této otázky, že naše děti si tuhle otázku neumí položit, jsou příliš malé. Oni ještě nemají tu sebereflexi. Oni nedokáží z toho poodejít, kor ty malé děti, poodstoupit a podívat se na to zvrchu. Oni nedokáží vidět, že to není o tom, že maminka nemá ráda nebo že tatínek je nemá rád, že s nima nechce teď si hrát, nechce s nima trávit čas, že mu lezou na nervy. To oni nedokáží si říct, že to je proto, protože tatínkovi někdo předal něco v práci. Oni vidí jenom ten poslední krok. To znamená, vzniká v nich to samý, proč se ty lidi, kteří se tak chovají, cítí špatně. To znamená, v nich takhle dokážeme velmi rychle zkultivovat ten neprospěšný program. A je zkrátka dobrý, pokud víte, že toto děláte, nebo pokud víte, že to někdo dělá vám, s tím začít pracovat. Pokud to někomu děláte, tak
by bylo fajn najít si techniku, která tu vaší neprospěšnou energii, která se na vás od někoho valí, zastaví hned v zárodku. Těch metod je víc, některé máte ode mě, některé už znáte, ať už žlutý slon nebo autobus, nebo metodu ocenění. Teďko budou další dvě nové metody, takže pokud se podíváte na YouTube, tak tam je najdete, mám je i na webu a jsou zdarma k dispozici. A pokud se vám to děje, pokud vnímáte, že neustále a ne jednorázově se tak chová pořád někdo k vám, že ve vás vzbuzuje ten pocit provinění té viny a vy se zkrátka cítíte niterně hůř a hůř a hůř, tak to zastavte. Poodstupte z toho. Prosím vás, nenechte si to líbit, protože abyste se z toho dostali, tak si musíte uvědomit, že musíte z toho vystoupit pryč. A pokud si uvědomíte, že z toho musíte vystoupit pryč, tak si uvědomte, že pokud to neuděláte, tak přijímáte za své, vlastně souhlasíte s tím, že jste vinni. Pokud vy přijmete vinu, tak začnete sami sebe destruktivně ničit. To je totální sebedestrukce. A ve chvíli, kdy tohle děláte, tak mějte na paměti, že to neděláte jenom sami sobě. Protože ve chvíli, kdy vy začnete sebedestruktivně ničit to, co máte vy tady, utlačovat tu duši a kultivovat v sobě to, že jste vinni za cokoliv, co ty druzí vám řekli, nebo co na vás naplivali, co na vás řvali, pokud vy to v sobě budete kultivovat a pokud tomu začnete věřit, tak nemáte šanci se ubránit tomu, že začnete tuhle neprospěšnou energii předávat dalším lidem kolem vás. Skrz jednoho člověka, kterého budete mít v životě a který vám toto bude dělat a který vám to bude dělat opakovaně, to znamená, vy se budete cítit hůř a hůř, vznikne ve vás ten přetlak. A vy, ať chcete nebo nechcete, tak v době, kdy budete oslabeni, kdy už toho bude moc, kdy už ta laťka se naplní, to předáte dál. Budete ubližovat svým dětem, budete ubližovat svým rodičům, budete ubližovat svým přátelům a budete vědět, že to nechcete dělat. Budete vědět, že vás to bolí, budete vědět, že se necítíte z toho vůbec dobře, ale nebudete to umět zastavit. Takže prosím vás, mějte na paměti, že ve chvíli, kdy někdo se takto chová k vám, máte dvě možnosti. Buď toho člověka z vašeho života propustíte, aby neničil vás a vaše okolí, anebo mu nastavíte tvrdě hranice. A pokud on jednou ty hranice překročí, OK, ale pokud to udělá dvakrát, tak už to není chyba. Je to volba. Jo? Chybu můžete udělat jednou, vezmete si z toho zkušenost a ponaučíte se. Ale pokud on to dělá opakovaně, tak on to vědomě volí. On zkrátka vědomě volí to, že si na vás chladí tu žáhu, ten svůj pocit viny, který si nese uvnitř. A pokud vy to dopustíte a necháte ho to dělat, tak začnete ubližovat svým lidem, který máte rádi. A to nechcete. Takže zamyslete se nad tímto tématem. Z mého pohledu je to velké téma, je to důležité téma. Přenos negativní energie v tom neprospěšném řetězci vidím kolem sebe každý den. A dejte si závazek, že vy budete ten článek, který ten řetězec přeruší. Ten článek, který se rozevře a zkrátka ten řetěz nebude dál pokračovat. Protože proč byste to nemohli být vy? Každý z vás, každý jeden z vás může být ten, kdo to zastaví. Je to jenom o tom, jestli se proto rozhodnete a začnete krok za krokem proto něco dělat. Takže to je dnešní téma. To je téma, na které jsem se moc těšila. Já jsem přijela kolem 3. hodiny se synem z lyží. Vrhla se na mě teta s dcerou. Takže to bylo takový hektický, ale věděla jsem, že musím dojet domů a musím vám toto téma odvysílat, protože je pro mě zásadní a protože se velmi často opakuje. A opakuje se v mém okolí a je mi smutno, když vidím, jak ty lidi
berou do ruky ty další a další články a dál kultivují řetěz, který ničí nejen je, ale všechno kolem nich. Takže já vám držím palce, aby se vám to povedlo, abyste se zastavili, podívali se na tu situaci z nadhledu a abyste si dokázali odpovědět, jestli opravdu jste takový zločinci a provedli jste něco tak šíleného, jaký máte pocity od někoho, kdo prostě si potřebuje jenom ulevit a uvolnit svůj jedovatý přetlak. Držím vám palce, děkuji, že jste na toto vysílání přišli. Pokud vás zajímá, co je nového v projektu a jak žiju, tak přijďte na Instagram, tam se snažím v Instastory s vámi sdílet spoustu věcí. A pokud nemáte Instagram, tak přijďte do uzavřené skupiny Detoxikuj život, kde už tento týden bude živé vysílání, kde vám zodpovím všechny otázky, o čem bude klub, který lze pořídit od 22. února, jak bylo avizováno. Děkuji, že jste tady, mám vás ráda a mějte se krásně.